zdravím, tak jsem se zase pustila do úklidu. Musím vám říct o jedné super vychytávce na odstraňování prachu ze žaluzí. Nedávno jsem si na internetu objednala prachosej. Je to úplná pohoda čistit žaluzie prachosejem. Mokrou utěrkou. Prach jsem nahnula ke šňůrkám, ten tam zůstal. Nebo jsem to zkusila suchým hadrem. Kolik prachu jsem rozprášila okolo. Také jsem si koupila stírátko. Prach jsem nahnula k žaluziovým šňůrkám, ale stírátko bylo stejně po jedné žaluzii špinavé. Sakra, co s tím? Jak na to? Jak z takové spousty label setřít prach, aby se neprášil okolo a abych se tolik nenatřel. Z globálního hlediska to bylo do dneška pouze principiální bazírování na mentalitě morálního kompromisu. Teď mám ale prachosaj a jsem s ním maximálně spokojena. Snadno se s ním pracuje a má úžasné účinky. Jednoduše ho nasadím na vysavač a stírám žaluzie. Prach nevíří okolo, ale je vysávám rovnou do hadice. Prý se na tomto vynálezu pracovalo skoro 2 roky. Dostanu se s ním i do těžko dostupných míst na žaluzii. Bere několik lamel najednou, takže jedno okno mám vysáté od prachu za pár minut. A jdu na další. Podívejte se, jak je okno čisté a bez prachu. Vidím, že mám skutečně čistou domácnost. Chcete ho mít také? Vřele doporučuji. Prostě všem, kterým záleží na bezprašném prostředí, ve kterém bydlím. Koupila jsem ho své sestře a své švagrové. Dostanou ho jako dárek. V práci jsem se o prachosaji zmínila. A měli byste vidět ten zájem. Prostě já už praktickou a originální vychytávku na čištění prachu ze žaluzí mám. Tak proč ne i vy? Objednejte si ho také na www.prachosaj.cz. Za týden vám přijde balíčkem poštou domů. Tady není o čem přemýšlet. Fakt funguje. Tak se mějte. A pohodičku je při uklidu. Adieu!